prostě řadí krásně i dolů samolepkoně. No, už tam se nemusíš, nechce, tak se o to vůbec nestará. Nebo spojkovat. Jo, je to nádhera tohle stano. To je masakr, no. To je čtyřkolka. Tak to je to peklo, no. Takže přes ty okýnka není moc vidět. Oh, to je šíleno! To se možná vyčítá vážně, ne? Věří to. Je to tam pořád, protože náhoda vás upozorňuje, že to je v pohodě, no. Jako máte se to, jak to normálně, s tím se dá jít úplně normální motor, ne? Vůbec se nemusí prostě, dolů, to tady krásně, a normálně, když se to upám. Ale jestli, ale tak nevím díry, nevím nic. Ale ne, tady je to zalátaný všechno, tady jsou jenom taková hrbolatá silnice. Právě nechci. Což? Všichni to zamáte hned. Na dálnici už. Já jsem to tam pěkně skočí. Já to tím mluvím, cítím ten tlak. No tak to je jasný, že... Vám teče ta krev z toho z té hlavy prostě. Normálně po hlavní a pojedeme na Turnov směr, jo? Ta první odbočka doprava. Směr Turnov. Ještě normálně. A mají počasí pěkný, tak to víte, no, to oni toho využijou, aby si ty auta zaplatili. To je asi drahý pěkně. Ale je to docela prázdné. Je. Máme tady, no, před sebou. Jdeme doprava tady, jak je ten tady odpěrný. Tady doprava, jo? Jo, prostě tady přes tu závodu. Počkáte si kola. Tady přes tu závodu. No, člověk vás vnímá. Nějaký driftíček je možné? Ne, to by se tady měnili pneumatiky, když to chápu. Tady ten malý stupňu. Tady no, protože tam už je, oni to mají vzadu tam. Tady bychom neměli kde brzdit, no. Tady je právě ta rovinka, na druhém konci se brzdí a otáčí. Takže. A tady normálně přistávají retardat, tady máme spolu. No, že tady to letiště je funkční. A... to víc, no, než jsem čekal. Ta dvojka, ta to zabíjí, jako od těch 160 už to nebylo takový, na to jsem si rychle zvyknul, ale tady to jako taková najdita z města, prostě teď vyjíždím od Kouplandu a ujám tohle. To je normálně... O to kilo tam je do 4 vteřin, no. A že jakoby dělám tu věc, že nestartuju z nuly, ale mám tam tu dvojku, to je pomalý, jakoby.
tady v té rychlosti trošku je. No tak to určitě je, tam skáče hodně rychle. No. Všimnu si červený obliknutí a zařadí sám. Ale ta akcelerace je neuvěřitelná. Je fakt, že normálně v těch vyšších rychlostech je to hodně znát, jakoby. Hodně znát to, jak prostě už zase opadává vás. Zase doprava, že doprava.